que de viatge a Felicet, jo cap al cinquè, que ja ho imagina, de marca de cap d'arà, que són vicini, si s'ha zeptat, jestli je to udělano policie, respektive přepojeno na policie. Ano, je to, bylo to velice složité a podařilo se to udělat zhruba předtím. Takže správcem systému je policie. Prologický správcem. A předání. Mají dneska monitor, kde mají živý náhled na nás. Kontrolují nás prostě živě, pokud tady někdo bude vraždit někoho, tam bude vlastně. A jak je to předání? To už je předání dávno pod smlouvu, už je rok předávno pod smlouvu. Předávno pod smlouvu. Oni sem podali prostě s diskem si stavovat záznamy, dneska mají živý náhled a stavují si záznamy přímo v optickém kabelu. Takže už to je nemusí na to někdo. Pořádcům je právě, že mi přišlo minule, když jsem se na to ptala, i do přítomnosti policie, takže všichni byli taky jako překvapení. No, protože firma, která zakupuje kabely, prostě nechtěla kvůli takové akci přijet. Jo. Když se teď to udělalo, tak se zjistilo, že nejde pravda ta staroškolce. Když se to zase udělalo, tak se ten kamen někde zlomil a on za malý dva dny hledal, kde se ten kabel zlomil. Zlomil se ve školce, nakonec bude z posledních 10 cm. Takže je to uzavřený, předaný. Samozřejmě ještě mají půjčený monitor od Honzy Malíka, koupí si svůj velký monitor, aby měl hezky ten náhled na to. Další co je, že pracujeme teďka ve spolupráci s dráhou a nějakým propojením a stahováním třeba z těch drážních kamer, pak se uvažuje o kameře, která by šla z drážní budovy směrem nahoru, jak se chodí na dráži, takový výhled. Takže se bude rozšiřovat ten nový systém. Takže znovu otázka, kterou jsem kladl už, myslím, že minule nebo předminule, jestli město uvažuje o tom informovat občany o rozmístění kamerového systému v městě, aby věděli, že velký bratr je sleduje. Toto v podstatě jsme měli jednání s policejním ředitelem, který připravují web, policejní web, který bude napojen na městský web, a tam oni sami uvažují o tom, že ty kamery, které vlastně oni spravují, že je uvažují. Neřekli, jestli je ano nebo ne, ale uvažují o tom, že ty kamery spravují. Je to plus, je to minus. Mě ta informace o tom, že ten kamerový systém ve městě existuje, přijde jako poměrně silný preventivní moment. Přesně tak to vidím. Že bychom měli tou cestou té prevence a ne té represe. Jo, že prostě když se upozorní, tak ta zločinnost, kvůli které se to tady rozmístilo, si myslím, že tady může klesnout přišenou kvůli té informaci, že ty kamery tady jsou. Ta informace bude řešena tak, že bude odklik z webu města na ten informační web policie, případně se můžeme domluvit na dalším kroku. A to znamená, že město už k tomu přístup nemá, že už jenom policie. A vždycky správně... policie k tomu přístup. A město už vůbec žádný přístup k tomu nemá. Město mělo přístup k tomu starému kamerovému systému, který neměl osobní údaje, protože když ta kamera svítila 10 metrů před barák, tak na ní nebylo poznat, že to je vůbec. A teď? Teď to samozřejmě je poznat, ale od té doby tam má přístup policie. Od té doby jenom policie. Město... s policií a město nemá. My tady nemáme žádný server nebo počítač zdroje, který bychom mohli sledovat. Je to tak? Nemáme, já jsem měl předtím kde na počítač, takže jsem to vyhodnocoval já, ale z těho starého systému, kde byla vidět malá. No. Od té doby, co je to vysoké rozlišení, tak to má smlouvu policie. Takže samozřejmě už jsou ty lidé, kteří se obracují na nás, že si někde něco stalo, že jsme se půjde na kameru, tak my jedině odkážeme na policii, aby podali oznámení, policie si stane ty záznamy. Tak je to dobře tak, že policie uvažuje o tom, že ty záznamy z těch kamer bude dávat na web? Ne. No, na webu, já to řeknu přesně. Na informační webu policie pro obce, kde jsou roztoky a tak dále, Hostivice, Lipčice, se občan může dovědět informací, že ve městě Lipčice a Vltavu jsou rozmístěny kamery, ale nevím, do jakých dní, jestli tam bude kde. A to mi ještě neřekl, to jsou její ty pořádky. To není jen web o kamerách, to je celkový web, kde bude mapa kriminality a kde budou občané možnost dávat připomínky nebo nějaké zjištění trestných činů a tak dále. Poznatky. Pokud nastane nějaký trestný čin a oni uznají, že je potřeba zveřejnit, tak ho zveřejní tam, že toho dnes se stalo toto, žádáme o spolupráci nebo něco tam bude informace nějaká. To oni si sami nemysleli, to jsme si nemysleli my. Přišli to ukázat minulý týden, dívali jsme se na to a projevili zájem o ty kamery. Mám nějakou poznámku na podporu toho, co říkala paní Belešková. My jsme tady kdysi měli pro klub seniorů takovou jako besedu z Středočeského kraje organizované na téma šmejdů. A ta lektorka říkala, že jestliže je město, které má zákaz
prodeje, toho podobného prodeje a má kamerový systém, tak tam už nejde, vůbec nejde, že to sleduje. No, nebo já dávám například, jakože si myslím, že ta kamera tak má i třeba takovýhle význam. Tak jo, další diskuze. Já se ještě teda zeptám k tomu, myslíš, že teda, že by byl reální s nima jednat o tom, že kamerový systém, který máme areálu z kolony, tak a máme tam teď zavedený internet nově, takže by k tomu oni měli přístup a mohli posledovat? Tak samozřejmě, že je to nic cesty, když to budou sledovat, třeba na tom monitoru budou lidi sledovat na městí, můžou tam to přechnout, pokud je tam poblíž optika, tak se s tím jsme na optice. Jsme na optice, tak se to dá. Tak bych doporučoval, aby Sokol se bude přímo na policii.